Takže teď hard disk běží. Tohle je Active Protection System. Hard disk běží a při jakémkoliv otřesu akcelerometr snímá pohyb notebooku. A při jakémkoliv menším otřesu se hard disk pozastaví, program počká, než se notebook uklidní, než zůstane v ustáleném stavu a zase hard disk spustí. Takže tohle byla ochrana hard disku. U většiny notebooků je tlačítko funkce takhle a kontrol je vlevo dole, a u IBM notebooku je to naopak, takže je na tomhle notebooku flashnutý BIOS a v tom BIOSu bylo zahrnuto i to, že se prohodila funkční tlačítko s kontrolem, protože funkční tlačítko bylo tady a já jsem se pořád překlikával, tak myslím, že většině lidí to tak vyhovuje lépe. Zkratkou funkční tlačítko plus mezerník se rychle změní rozlišení z 1024x768 na 800x600 a opakovaným stisknutím zase zpět. Můžu vám ukázat, co ještě zahrnuje ten flashlý BIOS. Tohle je program na ovládání rychlosti procesoru. Zvednu pěkně na 5 na 1,1 a zvednu násobič. Teďka je násobič 6x 199,5, takže dohromady to dává 1,2 GHz. Já dám maximálně krát 10, takže nějakých 1995. Ale ten BIOS podporuje krát 11 a procesor se přetaktuje cca o 120 až 200 MHz. Můžu vám to ukázat? 2194. Tak zase to dám zpátky, ať šetříme baterku. Tak. Tenhle notebook má například přisvětlovací diodu. Zapne se funkčním tlačítkem a page up. Tahle diodka vám nasvítí celou klávesnici. Nezdá se to na světle, ale v noci to hodně pomůže. Teď ji vypnu. No, skoro vůbec to nejde vidět, co to udělalo. Notebook nemá touchpad, ale trackpoint. To je ta páčka uprostřed klávesnice. Tady červená. Někteří znají, někteří ne. Ze začátku jsem si myslel, že je to pěkně na prd, ale je to sokrát lepší než takhle. Takže, jak na tom je baterie? 42%, zbývá hodina 54. V notebooku je velkokapacitní baterie. Můžu vám to ukázat i na programu. Teďka je notebook se zaplou Wi-Fi přisvětlovací diodou, jas monitoruje na maximum a bere nějakých 15 W. Teďka můžu dát posvětlení úplně na minimum. Tak, pořád svítí více než dost. Vypnu diodu a bere nějakých 14 W a teď by měla vydržet baterka déle. Hodina 55, to se za chvilku možná přepočítá. Co vám můžu ukázat dál? Takže spustíme IDU 64. Podíváme se na specifikace blíže. Takže počítač, snímače, který můžete vidět teploty. A bude k němu nainstalovaný program na ovládání větráčku. Takže tady dám maximální úroveň větráčku a můžete slyšet, že ještě se roztáčí. Při běžném provozu, kdy máte hlavu asi takhle, tak není to zrovna nepříjemný zvuk, je to tak akorát. Točí se 4200 otáček za minutu. Takže vypneme větráček. Takže nosiče dat fyzické mechaniky. Ne, to ne. Tady přímo nosiče dat, paměťová média. Je v něm hard disk 250 GB. U všech ostatních inzerátů, co jsem se díval na X61, tak